Kapitola 0 až 20a, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Přečteme si první výrok. Může Karel koupit barunce fialky? Nejdřív se musím podívat, kolik Karel má peněz. Ten byl v druhé slovní úloze, Karel má... 18 korun, takže s 18 korunami pro fialky. Fialky tady 19, ne, ne, 19 je víc než 18. Na fialky Karel pro barunku nemá. Konvalinky mohl koupit, ale fialky ne. Druhý výrok. Zůstane Karlovi po nákupu. Konvalinek jedna koruna. No tak Karel měl 18, konvalinky koupil, 18 bez 18, no to je nula. Takže žádná koruna mu nezůstane. Ne, ne, nic, všechno utratil. Třetí výrok. Koupí bára jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Že Bára kupuje tulipány, to vím, tady si to musím. Jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Ano, tento výrok je pravdivý. Když tady je to nakreslené obrázkem, tam je to napsané, ale to vůbec nevadí. Pravda je, že koupí červený a žlutý tulipán. Výroky máme přečtené, řekli jsme, jestli jsou pravdivé nebo ne. Nyní se dejte do práce, vím.